Vítejte v pořadu Muchově neděle. Tentokrát vás zdravím ze své pracovny doma, ale protože mám tady tuhle tu zelenou věc, tak a můžu vás pozdravit úplně odinot. Zkuste někdy si říct, spokojím se s tím, co dokážu. To jsem udělal já. A řekl jsem si, spokojím se s tím, že mám doma kameru, umím hrát na piano a protože nekoncertuju, nevydělávám si muzikou, protože nesmím, protože jsou zakázané všechny hudební akce, zařídím si YouTube kanál a budu tam natáčet písničky. Budu dělat to, co bych dělal normálně, ale virtuálně. Spokojit se s tím, co dokážeš. A tak jsem tady. Pracuji v nemocnici, abych měl nějaký pořádný plat a do toho každou neděli pro vás natáčím nějaké video. Vítejte v pátém dílu pořadu Muchovy neděle a já se hlásím ze Špindlerova mlýnu, kam jsme si jeli zaběžkovat. Wow. No. Hele, řekni ahoj. Ahoj. Já jsem Maruška. Ahoj, já jsem Maruška. A já jsem Pavel. Tohle je první pokus o Muchově neděle s mojí dcerou Maruškou. Takže Maruško, řekni ahoj. No, jak je roku, Maruško? 2 roky. A 5 měsíců. A 5 měsíců. No Maruška, si totiž všimla, že tady pořád něco natáčím a hrozně mě to zajímalo. Tak se to vyvinulo tak, že budu točit někdy občas i s ní. Že? Já? My jsme si dneska učili písničku Máme rádi zvířata, jsme se učili. Že? Tak máme ji zaspívat? Za 3, 4. Máme rádi zvířata, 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 protože jsou chlupatá a mají hebkou srst. V zoologické zahradě, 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 nehlaďte lva po bradě, ukousne vám prst, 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 prst. To je z té písničky, že jo? Například ježek. Například ježek. Já teprve hledám formu, jakou ten pořad Muchovy neděle mít bude. Ale vím jedno, že zůstane stávající forma v tom, že jednou měsíčně to bude takovýto pořad, kde já budu blábolit. Takže co vás čeká v tomto měsíci? Co se děje v únoru? Nevím. Bude Valentín. Bude Valentín. A bude masopust. Masopust. Bude masopust. Masopust. Ostatky tomu říkáme v divokách. Zdravím všechny divočáky. 14. února bude ode mě z domova masopustní livestream na Garmošku. Chceš něco říct? Na píště písničku budu nosit. Zapíváme si písničku, píště. A zaspíváme si písničku až příště. Dobře. No. Neděle. Neděle. Muchovy neděle. Muchovy děle. A uděláme pápa. Pápa. Pápa, mějte se krásně. Mějte se krásně. Zabýváme písničku Píště. Na zahouku si budeme zahouku Píště. Dobře, a ještě řekni, odebírejte kanál. Odebírejte kanál. Na YouTube. Na YouTube. Tak, děkujeme. Děkujeme pápa. Děkuji, pápa.